Ahoj, David, EURunner. Tak v tomhle videu se pokusíme společně najít odpověď na otázku, kterou už si kladu víc než 2 roky, a to je, jestli nosit hodinky od Garminu anebo od Apple. A já vám k tomu dám nějaký kontext. Takže 13 let jsem nosil hodinky od Garminu a celkem mi vyhovovaly, ale v poslední době jsem začal mít neustále nějaký výhrady. Buď nefungoval software, nebo se hodinky odpojovaly od telefonu. Prostě mi něco nefungovalo. No a když se potom objevila reklama na Apple Watch Ultra, tak jsem si říkal, hurá, konečně řešení mýho problému, a koupil jsem si Apple Watch Ultra. Používal jsem je rok, ale po roce jsem začal být stále víc a víc nespokojený a vrátil jsem se zpátky ke Garminu. Pořídil jsem si Garmin Epix Pro, ale po 3 měsících přestala fungovat GPSka a když jsem pak dostal peníze zpátky, tak jsem přemýšlel, co si pořídit dál. Ale k tomu se ještě dostaneme. Aby jsme si líp ujasnili, co je pro mě vhodnější, pojďme se podívat, jak vypadá můj všední den. Takže já se ráno probudím někdy kolem 7 a jedna z prvních věcí, kterou udělám, je, že buď koukám na hodinky, nebo koukám na telefon. Kamarádi se mi často smějou, protože si sleduju za první délku spánku, jak dlouho jsem spal a jaká byla kvalita toho spánku. No a pak mě zajímá klidová tepová frekvence a variabilita srdečního tepu. Takže to jsou 3 věci, na které se koukám hned po ránu. No a zatímco Garmin vás přivítá hned po ránu krásnou hraní zprávou a přímo na hodinkách máte prostě tyhle ty základní informace, tak u Apple nic takového není. A navíc v Apple, když se podíváte do aplikace potom, kterou máte na telefonu, tak ty jednotlivé informace musíte hledat. Prý se to teďka s novým softwarem zlepší, ale nejsem si jistý o kolik. Každopádně v Garminu, v nové aplikaci, máte všechno krásně přehledně. Neříkám, že ta aplikace je nějaká úplně skvělá, ale rozhodně tam mám všechny informace, které po ránu potřebuju. Takže tady v tom jednoznačně vede Garmin. Po snídaní jdu na procházku se psem a tady mi vlastně úplně jedno, jaký hodinky mám, protože sice si aktivitu měřím v tu chvíli, ale je mi jedno, jestli si to zapnu na Apple, nebo jestli si to zapnu na Garminu. Možná ten Apple je trošku lepší, protože když mě brzo ráno někdo volá, tak se mi dovolá, ale je to jedno, protože když se nedovolá, tak já mu potom zavolám zpátky, takže tam to nehraje žádnou roli. Jo, při té procházce se psem já nepotřebuji vidět svůj tep, nepotřebuji vidět nějaký rychlosti, mapu nebo cokoliv. Chodím většinou podobné okruhy, nějakých 4-5 kilometrů, takže nemusím to nějak extra měřit, tam je to jedno. Když se vrátím z procházky domů, sednu k počítači a v tu chvíli mi daleko větší smysl dávají hodinky od Apple, protože se mi spojí s celým Apple ekosystémem, který mám doma, s počítačem, s telefonem, ze vším, a můžu si odemykat počítač přes hodinky, můžu si ovládat hlasitost přes hodinky. Prostě ty hodinky v tu chvíli jsou daleko účinnější pomocník, když to Garmin bych měl jenom na ruce a vůbec k ničemu by mi nebyl. Takže tady na to má zase Apple výhodu a tady v té části dnes si určitě vybírám radši Apple. No a potom, buď před obědem nebo těsně po obědě, si jdu zaběhat a tady naopak by měl vyhrávat nebo určitě vyhrává Garmin, protože s Garminem nejenom, že si změřím aktivitu, ale můžu si nastavit, sledovat dobře tepovky, nastavit si intervaly, nastavit si typy tréninku nebo něco, je to daleko jednodušší. No, odpoledne zase sedím u počítače a večer si občas jdu na umělou stěnu nebo do posilovny nebo něco a tam se zdává víc smysl Garmin, protože Garmin umí u tady těch aktivit ještě různý kouzla. Třeba když jdu na umělou stěnu, tak mi počítá nastoupaný metry, může se tam zadat na různých stupnicích stupeň obtížnosti cesty, kterou tlezu, a prostě takovýhle vychytávky. Když posiluju, tak si tam cvakám pauzy mezi jednotlivýma sériema, dokáže odhadnout, jaký cvik zrovna cvičím, prostě je to výhodnější, je to jednodušší. Takže tady Garmin vítězí. Poslední okamžik, kdy využiju chytrý hodinky ve všední den, je večer, když jdu venčit psa, tak občas potřebuji rozsvítit světlo, kvůli tomu, abych, když jdu podél silnice, aby mě viděli auta. A v tu chvíli má trošku lepší řešení Apple Watch Ultra, kde se rozsvítí celý displej, může blikat a je to víc vidět pro auta. Na druhou stranu Garmin má svítilnu zabudovanou v těle těch hodinek a to je zase praktičtější, když třeba hledám hovínko po psovi, potřebuju ho sebrat, tak ten kužel světla je daleko víc cílený jako směrovej a tím pádem vždycky najdu to, co potřebuju. Jo, takže obojí má něco pro, něco proti. Mně se obecně víc líbí u toho Garminu to řešení svítilny, protože zároveň můžu mít rozsvícenou svítilnu, můžu si svítit na cestu, když jdu z hospody, no a zároveň se můžu koukat na displej, což je super. No, celkově teda jde říct, že ve všední dny jsou ty hodinky jedny jako druhý. Situace se ovšem hodně mění o víkendu. A o tom si povíme něco za chvilku.
Na tomto místě bych rád poděkoval sponzorovi tohoto pořadu, společnosti Ultrahuman, výrobci chytrých prstenů. Tenhle chytrých prsten já už mám na prstě zhruba 3 nebo 4 měsíce a hodně mi pomohl vyladit životosprávu, biorytmy a vůbec upravit si život tak, abych měl lepší tréninkový i závodní výsledky. Takže jestli vás to zajímá, tak sem do videa vám dám proklik napsanou recenzi, kde jsem hodně detailně popsal, co to je a k čemu to je. No a nakonec videa vám přidám ještě video recenzi, tak se na ní podívejte. Říkal jsem, že jiná situace nastává o víkendu, zatímco Garmin si před víkendem nebo před prodlouženým víkendem nabiju a úplně v pohodě mi stačí celý víkend, ať už dělám cokoliv, ať už jsem na vandru a vandruju celý dny, nebo běžím stovku, nebo cokoliv, tak ten Garmin má prostě vždycky dostatek šťávy. Zatímco u Apple musím neustále sledovat, kdy mi dojde baterka, musím si vzít kabely, musím si vzít powerbanku a prostě to řešení je složitý. A navíc u Apple, když nahrávám delší aktivity, tak se mi dost často stane, i když mám zamknutou obrazovku, že se mi to nějak odemkne, začne se to ovládat samo. Takže nezřídka se stávalo, že jsem běžel stovku a měl jsem to jako 3 samostatní soubory, protože se mi to vždycky samo vyplo. Takže pro tohle je Apple víc jako nešťastný a z toho důvodu jsem si taky teď po tom, co jsem vrátil Garmin Epix Pro, jsem si vybral zase Garminy, tentokrát Fenix 7 Pro Sapphire Solar, tady ty krásky. No a uvidíme, na recenzi se můžete těšit brzy. Takže pro dnešek je to všechno, díky moc za sledování. Jestli se vám video líbí, tak nezapomeňte dát like a odebírat kanál. A už brzy další video. Do té doby ahoj a mějte se.